102 ty kokosáky. No. A nemluv na mě prostě, protože jsem youtuber. Já si nedáváš to na veřejná. Ale máš stačkou videa. Posraný videa. Sám seš posraný. To si neřekl k tomu. Já vím. Ale urazil si moje videa. To nejde. A ty mi dáváš dislajky. Ne, já ti dám na všechny videa lajky. To nejde, kurva. Jo, jediné lajky, pár. Já ti dávám taky. Každý pořád. Co ti dávají ačáci? Co ti dávají ačáci? Šmejdi. Parkanti. Si myslím. Jdeš si to umejt. Co? Tady to. Spíte. Víš, že na pláži nejde spít? Cože? Víte, že na pláži nejde spít? Turbo nejde na pláži, vidíš? Co? Nedá se spít. Dávám, vidíš? Vydáváš to Ne, prostě to tam nejde. Prostě ani se mi to neubývá, ono to tam nejde. Jdi zase za rybičkou. Kde je letadílko? Tam není letadílko dneska. Ne, vždycky to ne. Dneska to nebylo. Je hodina. A zvoní, tak já vás střihnu. Pozas. Že já teď budu točit. No tak, jsme tu. Hrajem. Před chvilkou hrál Matěj. Už mám 102 000. Pro 48. No tak jo. Tak, za chvilku budu mít 103 000. Nebo za perspektivem za nějak dlouho. Určitě za nějakou dobu. Už mám 94 diamantů. Páťo? Ne, Patrik, ty to si Patrik, jestli tady má mobil. Pustil bys nějaký písničky? Neomezený. On si koupil neomezený data, má data úplně všude. Je to docela drahý, pěkně to je drahý. Vlastně všude. Já vím, máš neomezený data. Akorát, že data pomalej si stahuješ hry a tak. Já už vím, kam jdu. Můžu si je pak zahrát? Popřemýšlím. Jo, já na vás vlastně nemůžu. Můžu pustit jenom jednu písničku. Jakou? Bomby. Váhy. Moly? Váhy. Jo, tak váhy. Jak to, že můžeš pustit jenom váhy? Protože jsem sekli data. Nemůžeš si to seknout, máš neomezený.
Teď to vážně vypadá, že to zpívá ten finál. Blíž k tomu mobilu, prosím. Díky. Až bude bytej kupí, že ještě někde bude mít, moje lidi bude bytej následně odpoví. Ať se děje Zkuste ještě jednou. Ještě jednou. Já už jsem to pustil. Nejlepší písnička lepší. Tak, a co je tohle? Jo, to jsou ty váhy. Čekej, i na začátek. Tady to se mi líbí. Mě taky. To je dobrý. Jasně, Matěj! Jasně zlatýho Big Daddyho! Je to zpívá, ono to vypadá jako když se zpívá ten žralok. Ale máš štěstí, vrátil se Ben Knikče. Jo, ten Kristoval Barbaři. Znám. Ale já nevím, jak se ti můžou seknout do data. Pojď sem tohle video bude blbou. Počkej, to je nová. To je o Vánocech. Že ne? No tak můžeš ji pustit. Ale ten mi pustil zase letadlo, já teďka nevím, jak ho mám vypnout. Zvykne samo. Určitě. Režim letadlo se nevypíná samo. No, když to vypíná se. Tak to si, já si to musím to... Ale to jenom klikneš, to podělá. Tak si na to klikni, ty idiote. Já na tom nevidím do prdele. Já taky ne. No ale... Tady křičej, spolužáci prostě. No, dobře, máš to vypnutý. A proč to tam furt je? Zase vás stopenu, protože právě začala hodina.
Časy dobré, Helikoptéra! já viděl měsíc. Dáme velký banány! Až to skončí, tak dáme těžší váhy. Banány! Tak jo, koho. Těžký váhy, on je to lepší na toho žraloka. Těžký banány. Těžký váhy jsou lepší na toho žraloka. Víš proč? Já mám těžkýho banána! Ale víš proč jsou lepší? Protože to vypadá jako, že to má těžký vá ten, víš kdo? Ten žralok. Tak? Jo, protože tam je, vezmu si, co je moje jsem silná jak hovado. Ok, to nečujeme to tebou. Dobrý. Já to skáču. Já. Prosím. Tady byl vedle mě ty Bobby skáče. Já mám těžkýho banána!